Je tomu už víc jak půl roku, kdy proběhla má veřejná přednáška, bylo to 22.2.2020, která tehdy byla na téma duchovní léčby. A tehdy to bylo období na začátku tohoto roku, kdy ve světě vznikl nebo propukl takzvaný koronavirus. A když jsem tehdy na tu přednášku toho 22.2. jel odsud z domu, tak to bylo v době, kdy prakticky jsme znali ještě takové nějaké ty hlavní informace toho, co se dělo v Číně. A nebylo to ještě zkrátka to období, kdy došlo potom k rozmachu viru v Itálii. A přesto jsem se tehdy tak nějak po té cestě narychlo rozhodl, že o tom tam promluvím. A to poměrně dlouhá přednáška o té duchovní léčbě a bohužel ten závěr, který se týkal toho koronaviru, se celý nevylezl na kameru, takže dneska po nějaké době bych z jistých důvodů, které vám teďka přiblížím, chtěl něco doplnit, co tehdy jsme si tam povídali a co bylo řečeno, jelikož to nabývá na význam. Já jsem tehdy kromě jiného tam vyřkl, že ten vír chápu jako nebezpečný a že současně vnímám, že může být zneužit. Což, jak dneska vidíme, se oboje prakticky potvrzuje. Tím si nechci hrát na žádného jasnovidce nebo něco takového. Nicméně znovu připomínám, že ta přednáška proběhla v době, kdy ty informace, co se týče té Evropy, tady ještě vůbec nebyly. Nebo víceméně si vzpomínám, že zrovna ten den ráno nějaká byla první informace, že někde v Lombardii něčemu takovému dochází, ale žádné souvislosti k tomu ještě nebyly. A jestliže dneska teda vidíme, co se děje, že samozřejmě vír nebezpečný je, ale že současně opravdu ruku v ruce dochází k jeho zneužití ve formě různých zase zákazů, příkazů a nařízení. Nemusím zde asi vysvětlovat nějaké konkrétní. Moc dobře to všichni sledují a ví, že některá mohou být oprávněná, ale je jich tam velká a opravdu velká spousta, které jsou zcela, nechci říct nesmyslné, ale postrádají zkrátka určitou vazbu na průběh a možnosti toho, kdy něčím nějakými opatřeními můžeme ten vyřešit nebo nemůžeme. V té souvislosti bych ve vztahu k té minulé přednášce i tomu, co jsem potom k tomu doplnil, chtěl říct, že tedy neměním ty názory podle toho, jak se situace vyvíjí a to, co se mně nebo nějaké činnosti se mnou spojené hodí. Tím nechci říct, že stojím dogmaticky na těch názorech původních, i ty se samozřejmě vyvíjí, ale v základu za tím, co jsem řekl, už v tom, opakuji znovu, absolutním prvopočátku si stojím dodnes. Tehdy jsme se snažili na té přednášce podchytit i nějaké ty duchovní souvislosti. K tomu bych se znovu nevracel, kdo něco, co je ještě na tom záznamu, tam se to dá poslechnout. Ostatní věci jsem se potom snažil nějakým způsobem rozvést i písemně, něco na svém profilu facebookovém, něco zvlášť. Takže k tomu vývoji nějakému docházelo. Já jsem už tehdy řekl, že ten vír je kosmického původu.
prakticky všechny, nebo většina virů je nějakého takového původu, ať už se potom u nás projevují prostřednictvím zvířat nebo nějakých jiných přírodních bytostí nebo sil, tak vždycky, nebo aspoň v drtivé většině případů, to něco, co přichází z hůry. A není to navíc, jak se říká, že ten vír je takzvaně mrtvý. On je mrtvý jenom zdánlivě, tak jak je charakterizován ve svém rozdílu vůči bakteriím. Ale neznamená to, že by úplně mrtvým byl, protože on ten vír má také určité jisté chování. A dokonce říkám, že úplně ve všech zase případech, ale mohou být i viry, které jsou velmi ovlivňovány lidským myšlením, lidskými emocemi, lidským jednáním. Všechno je samozřejmě v závislosti na momentálním stavu každého jednotlivce, jak na tom je. Kdy někoho zasáhne něco více, kdy méně a tak dále, to všichni známe. Ale to, že k té mutaci těch virů dochází v souvislosti s lidským myšlením, to kdybychom chtěli rozebrat z nějaké větší šíře, tak bychom se zase museli zaobírat jistými soustažnostmi planet, hlavně ke Slunci, k jeho k poměru člověka ke Slunci a tak dále. Tím bych do toho bych dneska nezabředával. Já bych tady chtěl hlavním účelem, proč, nebo jedním z těch účelů, proč dneska sedím a chci to zase nějak doplnit, je to, že bych chtěl něco přečíst. Chtěl bych přečíst to, co jsem přečetl už toho 22.2.2020, co se na záznamu neobjevilo, a než se k tomu dostanu, tak bych k tomu měl pár poznámek, protože se jedná o naprosto na mě nezávislé sdělení jedné mé známé, která má jistý dar. To je dar takové určité, není to přímo jako automatické písmo, ale je to něco podobného. Stejně tak se k tomu tehdy vyjádřila nezávisle na mě ještě druhá moje známá, která má podobný dar spojený s možností nejen toho sdělení, ale i přímo jako obrázku automatického. Já bych tomu chtěl podotknout, už jsem to říkal víckrát, že nejsem vlastně příznivcem, obecným příznivcem tohoto typu různých sdělení, hlavně takzvaných channelingů a podobně. Protože zkrátka jsem se za svůj život a dejme tomu dobu, kdy to už víc jak 20 let sleduji, setkal s tím, že drtivá většina, ale naprosto jako drtivá většina různých channelingů je, nevím jak to říct, tak nějak kulantně, zkrátka někdo řekne lidově, že tahají člověka za nos, někdo, že je to přímo nějaké démonické sdělení a podobně. Nicméně třeba i sám Rudolf Steiner se vyjádřil, že velmi jako negativně v některých ohledech k těmto typům písma. Nicméně současně zase řekl, že lidem budou různé a zřejmě i podobné schopnosti neustále přibývat a že se tomu budou lidé divit a ty schopnosti v tomto případě myslel, že budou pozitivní, že lidé budou nabývat takzvaně zvláštních schopností všeho druhu. Tak já mám ten názor jako v základu podobný, ale vždycky je tam něco, že i za tu dlouhou dobu jsem se nakonec setkal s tím, že byť mizivé procento, ale narazil jsem za celá ty léta na dva lidi, o kterých jsem se opakovaně přesvědčil, že samozřejmě nemůžu ani zde tvrdit, že úplně ve všech případech, ale v mnoha případech o tom, že to byla velmi přesná a dokonce sdělení, která se dala tak nějak ověřit potom v tom běžném životě. A protože z těch kusích prvotních informací, byť to bylo nezávislé, tak samozřejmě ve finále nakonec jsem se s těmi lidmi o tom bavil, a oni mě pak, aniž bych já je nějak k tomu naváděl, tady těmito svými názory, které mám, které jsem tam řekl na té přednášce, tak měli k tomu
nějaký věm. A já bych vám teď přečetl jeden z nich. Dostal jsem k němu svolení od paní Evy Vrtalové, že to mohu teda veřejně přečíst i touto formou. Já jsem to tehdy, znovu opakuji, četl už v tom druhém měsíci tohoto roku. Na to je, nevím, kolik tam přesně bylo lidí, kolem 30 svědků. Neví, že to tam bylo, takže není to tím, že bych se tvářil, jako že po bitvě je každý generál, jak se říká. Ale je to, opakuji to jenom z toho důvodu, že ty věci zkrátka na to navazují, takže bych si tak dovolil přečíst. Byla to otázka jedné její známé, která ji tu otázku položila. Zdali ty ptáš se, vše je jistě jinak, než zdá se. To mimozemská aktivita převzala právo veta. To ona na zemi místo si dělá, by byla prostředím přijímána. I třeba je pro ní přes lidský genom ukotvit sebe na zemi jenom. I přišla vojna a zcela nečekaná. Přijímána byla forma a byla světu daná. Ale nyní, co se děje, nemá prognóz, nemá předurčeného děje. I lidstvo musí mobilizovat. Jak této entitě místo nedat? Když entita ta vždy k planetám byla zaseta, i kořeny její tu planetu vyčerpaly a teď je zde to její gro uvízlé. I nepomohou dezinfekce a roušky. To pro lidstvo jsou jen zkoušky. Zdali v jeden celek se spojí, či rozdělí se obchodními boji. I co dělat můžeš? Není to mnoho. Chraň svůj genom prosbou u nejvyššího. I vymře jich mnoho, těch i těch. Mnozí budou tu bez útěch. A to vše, co příštím rokem více se rozvine, zbrojit vůči ostatním budou plané ideje. I ten, kdo neuvěří a sílu vůle ztratí, tam virus se množí a mnohé sklátí. Snad informací touto mlha lehce se rozplyne. Měj důvěru a víru, že dobro své místo vyhraje. Tedy přátelé, jestliže se nám podařilo do toho řádně zaposlouchat, nebo si to pustíme znovu, budeme se zaobírat jednotlivými těmi verši. Verši, připomínám, že slyšíte, že to je ve verších, ono už i ty různá sdělení mají jakési odstupňování a pokud je něco, chci říct, povýšeno už do verše, tak je to samozřejmě něco jiného, než běžně známé formy. To samozřejmě zase nic nedokazuje, to dávám jako určitý přívlastek k tomu sdělení. Bylo by dobré třeba takové přirovnání, že například u evangelií se také jedná o nějaké podobné písmo, podobný typ sdělení. Evangelia nejsou jenom nějakým zápisem současníků, jak je tak všeobecně známo nebo myšleno, že se tak stalo. Evangelia byly sneseny z hůry už to. Evangel, to je sdělení od andělů, to je přenos, nějaký podobný.
Zkrátka ne, když dva dělají totéž, že by dělali úplně totéž. Každý to dělá tak trochu jinak. Proto si dovolím tady něco takového přečíst. Víte, že nejsem typ člověka, který by čerpal z těchto. To bylo pro něho nějakým nosným bodem a od toho se vše odvíjelo. Vždycky to prostě musí být určitou nějakou spojitost, musí to nějak navazovat na ty souvislosti a na ty události. Všecko máme takzvaně ověřovat, pokud je to možné i v tom našem životě. Ale je v něm v samotném něco, co vidíme dneska po tom půl roce, jsem to tam četl tehdy, a nebylo to ještě v té fázi, ironicky řečeno, rozkvětu, rozmachu lépe vyjádřeno, tak vidíme, že to dneska se naplňuje. Je zde několik takových klíčových momentů, možná bychom se aspoň některým mohli vrátit. A ten můj názor o tom, že, no nejenom můj názor, ale myslím, že já nevím teď přesně kde, ale i duchovní věda o tom hovoří, že ty určité nemoci a víry k nám přicházejí takzvaně z hůry, tak to zde máme, že mimozemská aktivita převzala právo veta. Nepředstavujme si, prosím vás, zdůrazňuji pod nějakou mimozemskou aktivitou ufony a podobně. To je prostě zhmotnělý, jaké zhmotnělé duchovno, to už jsme několikrát řešili. Zde mimozemskou aktivitou je to, co jsem měl na mysli. A že zkrátka tato síla se chce nějakým způsobem zde ukotvit. Co je to za sílu, to jsme si nějak připodobňovali už se samotným šířením víru z té asijské oblasti, z toho pomezí Mongolska a Číny, jaké to má spojitosti. To zde běží, nechci říct od nepaměti, ale velmi dlouho. Že to má jakýsi význam v tom, že je to něco, nějaké gro uvízle zde, že to je spojené s planetami a z vývoje. Tak tady mám na to i určitý názor, tady bych nezůstával třeba jenom u Marsu, jak jsem na některé souvislosti upozorňoval, naopak ten Mars. Dneska jsme v období, kdy právě dnes, bych mohl říct, že v těchto dnech bylo nejen silné nebo blízké přiblížení Marsu k Zemi, jedno z rekordních, ale právě dnes je takzvaná opozice Marsu, kdy jsme v jedné přímce se Sluncem Země, kdy na jedné straně Země máme Slunce, na druhé straně máme Mars a je to propojené. To bych se nezaplétal, tomu bych se vrátil někdy později slovem nebo článkem. Ale je to zajímavé, že právě dnes jsme v té významné opozici, která naposled silná byla v tom svým předchozím přiblížení, ale říkám, nebudu a bude i v tom následném, ale k tomu bych se teďka jako opravdu do toho nepouštěl. Jenom bych chtěl říct, že naopak ten Mars, byť může ten démon Marsu a určité síly s ním spojené mít to negativní působení, tak už jsem o tom i někde psal, že nám může velmi výrazně ten Samael svými pozitivními vlastnostmi, pokud je umíme uchopit pomoci. Takže ten Mars nakonec může být nám velkým pomocníkem. Myslím si, že právě v tomto období těch přiblížení a té opozice jim je paradoxně, stejně jako komety a jiné planety, které se podílejí na té pomoci a ty síly s nimi spojené. Takže to uvízlé gro zde je, chce se nějakým způsobem v té společnosti uchopit a použije k tomu všechny ty nástroje, byť ten takzvaně mrtvý vír je jenom prostředník. Píše se zde, že nám nepomohou dezinfekce a roušky, že jsou to pro lidstvo jenom zkoušky. Dneska už moc dobře víme, že nikdo přece nespochybňuje, že ta rouška má jakýsi význam při, to říct, tom prskacím efektu, té, to nějakém tom sil, té silné
tom silném přenosu té kapénkové infekce. Ale stejně tak víme, že v konečném důsledku je ta rouška kontraproduktivní, v podstatě i v některých ohledech škodlivá. Není to jenom tak, že ty prokázané, zachycené viry a bakterie, někdy i plísně, jsou tam takzvaně přirozené z toho našeho dechu nebo z toho okolí. To v žádném případě, to na chvilku možná, ale při pravidelném použití nebo dlouhodobém takovém nějakém kontaktu je to škodlivé. To je bez debaty. Teď se nebavíme o tom nějakém významu zase duchovním, že lidstvo ztratilo už dávno tvář, že vlastně ta rouška je fyzickým potom naplněním a důkazem toho, jak lidstvo postupně ztrácelo tu identitu a tu tvář, tak muselo dojít k něčemu takovému a je to jakási součást ztráty té tváře. Ale pokud zůstaneme jenom u té nemoci samotné, tak zkrátka v něčem ta rouška má význam a je dobré ji třeba někdy použít. Já sám jsem byl pro, aby třeba ze začátku došlo k nějakým karanténám a k nějakému použití roušek, ale v žádném případě ne tak, jak se to projevuje i po půl roce a bude projevovat dál, kdy je to prostě tvrdým způsobem zneužito. To už s tím nemá nic společného. Takže zde je doslova do písmene teda napsáno, že jsou to pro lidstvo jen zkoušky, že dezinfekce ani roušky nám ten problém nevyřeší. Že nepomůže, že je potřeba se spojit v ten jeden celek a ne se rozdělovat obchodními boji. Když to vidíme, prostě je pořád ten obchod, tady ta nějaké to, nevím, honění se za nějakou životní úrovní pomyslnou bylo dávno přehnané a že to žádný význam nemá, tak to je zcela logicky možná i jako zachyceno tady. Ale je zde jasně řečeno, že se to celé rozvine. Já jsem tehdy udával takovou jednoduchou psychotronickou metodou, kdy jsem si prostě napsal ty různá období a zkoušel jsem vnímat, které to období může být nějakým způsobem zlehčující a které zhoršující, tak někdo by řekl zcela pochopitelně, že podzim je logický, že to tak bude. Nicméně přece víme, že se vir šíří i v zemích, kde nemají stejné roční období jako tady a podobně, takže dneska už víme, že to tak není. Tedy ta úvaha o tom zhoršení po těch 8 měsících byla správná. Zde je dokonce teda řečeno, a já si k tomu dneska přikláním, že to bude pokračovat i dál, že se to rozvine vlastně v tom následném roce, to jest, že se to přenese nejenom z konce tohoto roku, ale že se to přenese zřejmě i do následujícího roku. To je opět v rozporu s tvrzením některých odborníků, protože my dneska máme spoustu odborníků, každý říká něco jiného, podle toho, kam inklinujeme, kam ten naše duše pocitově směřuje, tak aniž bychom použili v kombinaci to myšlení, nebo to třeba zkusili prohodit, použili to myšlení toho srdce, tak zkrátka inklinujeme k tomu se k některým těm odborníkům přiklonit. Jestliže třeba jedna ta odbornice tvrdila, že žádná druhá vlna nebude, pak se vymluvila na to, že teda jsme si to přivezli ze zahraničí, což z části samozřejmě je fakt, ale ať chcete či ne, to rozporuje tomu tvrzení, že ta vlna rozhodně nebude, tak se současně tvrdí, že do Vánoc zmizí ten vír. No, že je slábne a podobně, jenomže samozřejmě on na jedné straně slábne, ale na druhé straně se zvyšuje ten počet těch lidí, kteří jsou tím zasaženi. A pochopitelně, jestliže se ten počet lidí zvyšuje, tak v nich máme nějaké větší měřítko těch, kteří mají třeba tu imunitu mnohem horší než zase někdo jiný. Takže tím pádem je logické, že geometrickou řadou zase narůstá těch rizikových případů. Takže o nějakém zmizením viru, že se do Vánoc rozplyne, já netvrdím, že se nerozplyne a že tam je manipulace s tím virem, to samozřejmě je, to se dělo, děje a patrně bude dít. V tomto případě to vypadá zcela evidentně, i když ten vír přichází, znovu opakuju, jeho podstata přichází někde odinut, tak to není vyloučeno tím,
tím, že se s tím virem potom manipuluje, nebo z kmeny těchto virů, já nejsem na to odborník. Jak znovu říkám, těch odborníků máme několik, kteří se k tomu vyjadřují. Tím chci pouze říct to, že já se nepřikláním ani k jedné straně těch odborníků, ani k těm katastrofickým scénářům, ani k těm scénářům vyumělkovaným, jak to všechno rychle zmizí a nebude žádný problém. Samo se to vyřeší. Myslím si, že, jak jsem řekl na začátku, že vir nebezpečnost má, ta nebezpečnost netkví pouze v něm samotným, ale v tom zneužití. A jestliže dneska teda vidím, co se děje, že nejenom, že dostáváme určitá některá pochopitelná nařízení a přikázání, ale že je nám zakázáno zpívat, jak víme, cvičit, tak právě při pohybu, při cvičení a při zpěvu dochází naopak k tomu, jestli člověk v tom dýchacím ústroji, v té oblasti, té čtvrté a páté čakry, přes kterou je to napadení nejpravděpodobnější, tak tam si tvoříme tu imunitu, nejenom tu fyzickou. Se říká, že dokonce při tom zpěvu nebo při tom pohybu vzniká v těch tkáních na povrchu určitá ochranná vrstva, se to prostě zhutňuje, tak to samozřejmě působí v té éterné oblasti toho eterického těla a působí to i v té astrální oblasti toho těla emočního a pocitového, protože jestliže někdo něco dělá pro sebe nebo v kolektivu, pro ostatní nějakou činnost kulturní, tak ta prostě prospívá. Ale nám bylo řečeno něco úplně opačného a proti tomu já se tedy důrazně ohrazuji. No, můžeme polemizovat v těch praktických nějakých pravdu z přikázáních a zakázáních, ale o tomto bych jako nepochyboval rozhodně teda, jestliže to došlo do toho stádia, když se zakazuje zpěv a pohyb, tak zde už člověk cítí nějaký styčený prst, že to není jenom tak. A teď bych vám pověděl, nevím jestli už na závěr, nebo k tomu ještě něco připojím k této části, jednu zcela zásadní věc. Podívejte, nejdřív takovou podpřipomínku. Vládcové nám říkají, že často to slyšíme, že když se ten virta, ta nakažlivost zhoršuje, tak zkrátka za to můžou lidé, protože něco nedodržují nebo dělají špatně. No a když se to zlepšuje, tak za to mohou oni, protože to zařídili nebo udělali takové opatření, která tomu pomohly. To znamená naprosto jednostranná uvaha svalení viny na někoho. To je další zásadní věc, vůči které bych se odradil. Není tam žádná sebereflexe. Zatím jsem si ji teda nevšiml nikde, nejenom u nás, ale téměř nikde. Takže to mně přijde jako zvláštní a hlavně k té spekulaci o tom, jestli to bylo nějakým způsobem je od někud řízené a podobně, taková ta konspirační teorie, tak není žádným tajemstvím, to si velmi všimněme, a není to opravdu tajemstvím, jenom bych k tomu něco ještě důležitějšího doplnil, že prakticky, když tady přišla ta opatření, ta první na jaře, tak jsme nebyli vůbec ve fázi žádné epidemie, natož pandemie. Podle toho, co se mně podařilo zjistit a mnohým ostatním se to podařilo zjistit, nebo se to ví všeobecně, tak se většinou epidemie vyhlašuje při nakažení asi 1500 nebo 1600 a víc obyvatel na 100 000. No a v době, kdy se tady dělali drakonická opatření, tak zde bylo, já už si to přesně nepamatuji na jaře, kolik to bylo, ale byly to desítky, maximálně stovky. I dneska, na podzim, kdy už to ještě nemáme číselné, ale už se vlastně k té epidemii blížíme, tak ale ani dnes ještě, třeba v tom září,
se to znovu začalo rozmáhat a přišly ty další opatření a pak se to stupňovalo stále více a víc, tak jsme nedosáhli zdaleka ani čísel epidemie, natož pandemie. I dnes zde se pohybujeme ve stovkách, ne v tisících. Takže já se ptám, jak to, když odhlédnu ode dneška, kdy už toto riziko je a kdy se k těm číslům dostáváme, tak jak to, že už na jaře, když to bylo teprve v zárodcích, se ze světa ozývalo, že zde máme pandemii. No oni jak to věděli, že máme pandemii, když jsme ji neměli? No zkrátka, oni věděli, že pandemie je nebo bude. Správně řečeno, ne, že je, že teprve bude. To znamená, co? Bylo to zkrátka připravené. Tady je jasný důkaz, protože jestliže někdo hovořil už někdy v únoru a v březnu, že zde prostě je pandemie, která zde nebyla, tak a když si to takhle vehementně dovolil tvrdit, tak si nějakým způsobem musel být jist, že ta, když ne pandemie, tak minimálně epidemie přijde. A to, že si tím mohl být jist, vychází pouze ze dvou předpokladů. A to buď z toho, že věděl, jakým způsobem to je připravené, a nebo, že uchopil něco, co zde již bylo. Tedy tento virus v nějaké podobě zde už byl a jen se prostě začal testovat. To je celé. Když se podíváme do té naší krátké historie, tak vidíme, že vždycky přece na jaře a na podzim zde máme, nemluvím vůbec o pravidelné chřipkové epidemii, ale máme zde prakticky pořád epidemii virus různých. To jsou desítky a stovky tisíc lidí, kteří mají neustále nějaký vir. Lidově se říká u nás, že vždycky prostě na podzim je každý nafrflaný. Tedy jestliže začnete tyto lidi stopovat a najdeme nějaký kmen viru, který se na to hodí, ať už to byl ten, který zde nějakým způsobem v nějaké formě byl, nebo ten, který byl potom na to upraven, to už není až tak důležité. Jinými slovy, víme, že tu epidemii, potažmo pandemii zde máme. A buď ji trošku pomůžeme, anebo ji nebudeme řešit. Tak, jak se to řešilo třeba v roce 1995, kdy jsme zde přímo u nás v České republice měli poslední epidemii obrovskou. Tehdy bohužel zemřelo téměř 7 tisíc lidí na chřipkovou epidemii. Představte si to číslo, 7 tisíc lidí. Kdo z vás si pamatuje přesně, co se kdy dělo? Tehdy došlo jenom k tomu, že měli děti kolem Vánoc prodloužené prázdniny. Došlo ke spoustě nějakých normálních, prostě běžných epidemiologických opatření, které vyhlásila hygiena. Ale těch případů a nebezpečných, protože to bylo obrovské množství komplikací, jenom slyšíte ten počet úmrtí v jednom jediném období během podzimu a jara, to bylo téměř 7 tisíc lidí, tak si představte, co to bylo za nápor. No ale vyřešilo se to takovým běžným způsobem, tak jak zkrátka se to dělalo. Neničily se lidské osudy, ekonomika. Víte, a proto je to celé tak nějak pochopitelně, nechci říct jasné, protože i zde bylo řečeno v tom sdělení, že to nemá předurčené děje. My to zkrátka nevíme, kam až se to dostane a samozřejmě i v ruku v ruce s tou vším hrůzou, která se na nás řítí, je to na druhou stranu pro lidstvo velká šance. Podívejte, já vůbec nejsem příznivec takových těch řečí, různých ezoteriků. Vzpomeňte si, když to začalo, tak jak někdo říkal, že máme možnost jako se to lidstvo zastavit. Teď se konečně jako doma můžeme uvědomit, co všecko máme dělat, jak si můžeme hrát s těmi dětmi. A takové ty řeči, jak nám to všechno dojde a ten svět bude lepší díky tomu. Jak vidíte, nic takového zjednodušeně idealistického nestačí.
Vidíme, že k žádné velké sebereflexi nedošlo, nehledě na to, že až to ty lidi pak zasáhne. To ono se hezky mluví, to je jak když se bavíte někým o půstu, tak nejlépe se o půstu mluví s plným žaludkem, že? Jak by se to mělo dělat a nemělo. Takže v tomto případě to je něco podobného. Až se to potom dotkne těch určitých konkrétních lidí, kteří, ať už při jejich práci, nebo v rodině, nebo jakkoliv vztahově, no tak pak nastane to, že už se na to díváme jinak. Tedy já s tou obecnou formulací, jak jsme se krásně probrali, jsem nesouhlasil tehdy ani nyní. Nicméně určitá šance, jak to uchopit správně pro to lidstvo zde je a můžeme na tom ve finále, pokud se nám podaří čelit těm útokům, které jsou podnikány na podstatu člověka, tak ve svém konečném důsledku na tom z toho můžeme být velmi poučení a můžeme z toho vytěžit. Bohužel současně dojde k tomu, co už tak nějak avizováno bylo, že lidstvo padne na to pomyslné dno. A právě tím, že když padne na to pomyslné dno, tak bude moct nějakým způsobem lépe postat očištěno, aspoň v některých aspektech. Co všechno to bude mít za souvislosti k tomu, bych se znovu nevracel, protože jsou tam věci jak příjemné, tak velmi, velmi těžko zvladatelné pro mnohé, včetně třeba, co to může samozřejmě týkat i mě, já nevím. Takže v tomto bych nedělal nějakou jednoznačnou prognózu, ale snažil bych se zkrátka zachytit jak to, co k nám přichází dnes a denně, tak to, co s tím má tu nějakou hlubší nebo chcete-li vyšší souvislost. Zcela jistě, když bude ta příležitost, bych se k tomu ještě někdy vrátil. Já jsem byl žádán lidmi, jestli by nešlo udělat zase nějakou tu menší přednášku na podobné nebo další témata. Bohužel to v současné době není možné, ani by to asi nemělo smysl, proto se obracím takhle soukromně. A až se k tomu vrátím, nebo jestli ta příležitost bude ještě dál, tak bych se snažil potom uchopit tu hlavní podstatu, proč se to, tu nejvyšší podstatu, proč se to vlastně děje, jak v tom negativním i v tom pozitivním smyslu. Já už jsem o tom víckrát hovořil a není to jenom ve vztahu k tomu, že vzpomeňte si, jak často, a bylo mě to vytýkáno, že to vypadá mnohdy jako negativně, jsem mluvil o tom, jak je dneska společnost roztrhávána, jak jsou lidi od sebe oddělováni působením těch ahrimanských sil, což bylo nejlépe vystiženo právě v duchovní vědě u Rudolfa Steinera už před 100 lety. Dneska, kdy vidíme neustále, jak to nabírá na obrátka a hovořil jsem o tom, tak to možná neznělo jako zrovna příjemně, ale dneska ty důsledky, prakticky skutky, vidíme, jak se to děje v praxi. A vzhledem k tomu, že to bude ještě pokračovat, tak bude stále nutno nějakým způsobem do toho vstupovat, aby jsme těm určitým záležitostem nepodléhali a naopak se povznesli a dokázali uchopit to, co nám pomůže překlenout to období. Se trošku vracíme k tomu, když Bruno Gröning říkal, že nám pomůže postavit přes propast most. Takže nezapomínejme na to, že nejenom to, co děláme, a to je to nejpodstatnější, co děláme sami, protože jedině na zemi může člověk docílit nějakých pokroků a pak už v té své další cestě z toho vlastně jenom čerpá, tak to, co uděláme na té zemi, to je to nejdůležitější, ale nemůžeme také zapomínat na to, že jak ty síly těch duchovních hierarchií nám mohou být nápomocný, jestliže sami, ne tak jako dřív, kdy oni nás vedli tak nějak automaticky, dneska my sami musíme dát ten podnět a mít tu víru a tu vůli, aby jsme se s nimi mohli spojit a té pomoci mohlo dojít. Tak jsou to nejenom oni, ale jsou to i ti jistí velikáni, kteří nám nabídli tu cestu a kteří neustále
toho duchovního světa k nám působí.